Ahoj, mé jméno je Rodnis a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Metro Last Light Redux. Vítejte, budeme pokračovat v kapitole Ohněm, kde jsme naposledy skončili. A pokud si vzpomínám, bude to docela zajímavá a hodně těžká mise, protože budeme procházet ohněm a prostě bude zapálená stanice. Navíc k tomu budu muset procházet stealthem a už si ani nějak nevybavuji, jak to tam vlastně vypadá, je. Ale uvidíme. Jdeme na to. Já jsem si minulém díle prostě myslel, jako no, skoro jste si mysleli, že se utopím, ale naštěstí jako... Naštěstí jsme spadli tady do kanálu. A vlastně, čekej, já se musím ještě zorientovat tady. Tak. Konečně zase po nějaký době jsme si zahráli teda. Teda jsme se dostali k metru. Ale počkej, máme. Nemáme broky. Tak my to stejně potřebujeme, my máme stejně tady pomocí toho Kalacha 2012. A mám Erko, že jo? Když si dám Erko, já bych tam chtěl dát ty normální. Doufám, že mám teda tyhle ty, ne? Ne, počkej, tak prostě ne. To je blbost. Já mám asi ty zlatý. No nic, jo, takhle to má být, takhle. Tak fajn. Dobijem si baterku, kdyby náhodou. A vlastně jsme teď na té Oktabrský, si myslím, ne? Tak, ukaž, tady máš, chlape, co? Ještě bych se chtěl podívat na to. Na nastavení, jenom tak, aby jsme se podívali, jestli tady, no, jako fakt nejvyšší všechno. A mělo by to být dobrý. A to je... Že by to bylo. To je Anna. Смотри, что в противогазе была. Если заразиться, ей хана. А дохла ей грош цена. И что с ней делать? Запретили. Мить маску. И глаз с нее не спускай. Отвечаешь головой. Когда закончим, я ее заберу. Musíme mít masku. No a teď kam jako kudy? Да что ж вы творите? Простых людей убиваете. Коммунисты называются. Палачи! Мы выполняем приказ руководства Красной линии не допустить распространения эпидемии. Огонь! Nejhorší, že jim nemůžeme pomoct. Já jsem nemohl odprásnout z té šachty, ale... No vlastně ono by to šlo, jo, ale ta hra je prostě nedopracovaná, dá se říct, jo. Není to úplně ideální. Mohli jsme zachránit. Jelky-palky, ty čemu v upor už popast nemůžeš? Přitomil se? Koně zrušíme teda. Kakova chrena? Sakra. Hej! Já už je pochože... Ještě tu masku musíme říct. Slušej, krásné znali... Znali pro zarazu. Pojevili se na druhý den. Nikto ještě neumír, a oni už... S ognimětami. Da to oni... Oni, больше někomu. Иначе как знали? Уходи, расскажи всем. Уходи, расскажи, это они. Они... Že to byli rudí, jasně. Tak to je super, no. Ty vole. Tak to je špatný, ale. Tady jsme mohli prozkoumat ty skřínky, co? To je nějaký nožík, ale nic víc zajímavého tady asi není. A... Tak teda, co máme tady? Hele, noktovizor, to už máme, ne? Tak samozřejmě tohle to seberu a... Tady už je všechno teda, jo. No, dobrý teda, vydám se dál, ať nezdržuju vůbec. Ale... Nevím ani kudy kam. Máme tady něco, vždycky důležité je se dívat vlastně tady po těch koncích a tak. Hele, tady něco máme. No tak 12 nábojů, hele. Do Kalacha to je docela slušná dávka. Co je?
taková hromada mrtvol, to si děláš srandu. To je pěkný respekt vůči nadřízeným, jo, ale já nevím, no, budem si muset počkat. Nejdřív vyřídím tohle a pak bychom mohli vyřídit tady to, ale musíme to dělat s fakt stealthem. Pojď. Они там уж место учали. Ты се хотел то отфлакнуть, что? Тари, аби то делали за тебе, але... Не мисли си. Тари еще тебе уберем, тара. Какие набои? Броки маме. Ох, я угораю. To je nějak špatně, ne? Tak ti pomůžem. Už ti špatně nebude. Co tam máme tady? Lopatu. Hele, tady nějaký filtr. Počkej, kde byl filtr? Tady, paráda. Super. Ty vole, ty to tady zřídili docela. Tak, to tu do nich vyspali znova. Каски стальные, 6 штук. Ahoj. Ty, musíme vyřídit, jako... Ještě, aby nebyl nahoře. On tam určitě bude, co? Masky. Jasně, masky. Masky ty máme, ale... Počkej. Nejsou tady náhodou pasti? Sem se dá asi vlézt, co? Dá se to oblézt, jenomže já bych se chtěl podívat nahoře. Já už si nepamatuju přesně, jak to tady je. My se můžeme dostat pomocí do toho nadle, na ten tady, co? Na ten bochos. A podívat se, jo, je tam. To bych chtěl klidně vyřídit, ale on je tam tak blbě na podvoru. No, asi to budeme muset obejít, no. Tak. To je to tady jako taková trošku opuštěná místnost, ale... Past. A... Vlastně... Tak, co u nás tu v karmáncech? Kalec net. Ty psychante. Žal. Kto ty? Já pustoj! Tak jsme to pokazili správně, takhle to má být, ne, takhle to vůbec nemá být a šle mě to. Protože já se musím od znova, jenomže tentokrát už na to kašlu. To se všechno sbírat úplně od znova. Bože. Tak pojď. Недосыпай не такое чувство. Я вас не хочу забить, не могу вас забить. Я вас забить не могу, и лишь бы вас хотел забить, справедливо, но не могу. Ale tohle má to, on má vylepšenou verzi, pozor na to, on má optiku. Na to jsem si vůbec toho jsem si nevšiml. Ty vole, on je tam, bacha na to.
Co tam opřelo? Ох, я угораздила же. Эй, что за... Нахрен! Já musím dát omráčení jenom ze zadu, jo. To nejde takhle z boku ani ze předu, to je blbost prostě, ale... Ale to takhle je, no. Tak pojď, ještě jednou to obejdem, tady vypnem tu past. Так, что у нас тут в карманцах? Колесо? Эй! Пацан, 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 фраер. Вот он! Как там к тебе лезет, так лицо? Наштěstí jsou, наштěstí, no. Наштěstí jsou úplně blbí, ale... Jde to. Co to je? Co pak to tady hoří? To je nějaký nožíky. Tak jsme to vyřešili, no, ale chtěl jsem úplně steltem, to se nepovedlo, sakra. To je nějaký to, kufr, já jsem si myslel, že tam byt, no, prohledáme tady ty skřínky, to určitě, ale... Co máme tady? Trezorku, nic. Teď už můžeme vlastně svítit. Tepláky si neberu. Tady už taky máme všechno plný. Fajn, fajn, fajn. A sakra. No, krásný to tady je. A teď začíná ten největší bordel tady. Začíná vtip pěkný. Nemusí o nás vědět vůbec. A tady začínají zapalovat. Já nevím, jestli je mám zabíjet. Já bych je nechtěl zabíjet, ale nevím. Nevím, jak jinak je mám prostě vyřídit, jo. Bude to strašně složitý tohleto, ale hodně složitý to je. A už jsme vlastně vyřešili, že jo. Jenom poberu těch pár věcí, které tu mám. Jestli tady nějaký jsou navíc, ale kašlem na to. Tak. Vlastně bychom se měli dostat tam teda. Kdyby nás správně ani nemusel vidět, co? Když se asi nedostanu. On bude teď slejzat možná, nebo něco takovýho. Každopádně mi to tady vypneme. Tak bych tam mohl vlézt, co? Pojď. To je pomalučku. To je nějaký patrony, to už tady stejně nikomu se hodit nebude, no nic nevadí. Sakra. No choď by slučilo, by už čeho. Hop. Omráčení z vejšky. Tady taky jeden, ne? Ne. Kytara. Ale nikomu nevadí. Je to už hodně, no, vůbec vypně to, ty vole. Nechci tady dělat bordel. A ještě by mi to nakonec YouTube označil jako copyright, ne? Ty vole, nezapojíte to tady. To je někdo nahoře, že by to třeba viděl, tamhle jeden. Ten by nám ale vadit neměl. A můžete si tady klidně schořit, ale mě to nevadí. Zažigatelnou. Ломай дальше. Не выходит, товарищ майор. Мало каши ел. Еще давай. Здесь-то мы все хорошо. Но те-то ушли. Эй, да куда они идут?
Сука. Ах ты! Кто здесь? No snad o nás neví ještě. Jako něco zpozoroval málo, ale dobře, snad teda. Tamhle toho bychom potřebovali vyřídit. On sem nevidí naštěstí, jo, ale nebude to dlouho trvat. Sakra, už nás asi zpozoroval. No, tak to je špatný problém. Vy jste blázni, hoši. Poznámku máme nákaza, tady máte, můžete si ji přečíst, ale já vlastně jsem teď tady úplně zaujatý na to a nemůžu ani nějak moc extra hrát. Ne, nedělej mi bordel. Bože. Tady bych na to potřeboval asi klíč, co? Ten nemám. Tak si musím dát novou tu, novej filtr. Ha, to si nečekal, co? Ještě jeden je tu. Ищем его! Что ты там делаешь? Так ты! Ну, если ты будем все пробегнуть. Товарищ Лесницкий, спецоперация проходит по плану. И будет завершена в течение часа. Ну что ж, эксперимент прошел успешно. Лесницкий, я тут Лесницкий. Надо доложить генералу Курбову. Куда ты сам к нему достану, сака? Делаешь? Тари, але. Так точно. Пойди, пойди, понем, шуп-шуп. А что за девку повели? Да это Лесницкого побед. Ну типа заложница для переговоров с орденом. Хотя, знаем мы эти переговоры. А ты бы у нас не имел исправно видеть они. Просто не достану. Сейчас мы плеванули. Дрянь какая, ну. Главное, чтобы наша гимза от этого защищала. Че ужас? Tady se dostanu, jasně. Sakra, zapluli to. Co? Kdo? Kdo je tady? To li počudilas. To li je kdo? Já, jako hraje tady pěkná písnička, ale to je tak všechno. Čert, tu všeho jedin! Tak tomu asi už nepomůžu. Úžas jaký! Tohle bychom měli vyřídit nahoře, co? Hej! Kdo tam? Těžový jaký gad. Je jich tady moc, ale na mě jako hoši. Co to je? To si děláš srandu, ne? Tak to je masakra, ale. Já bych chtěl chytit do lesnický, jo. Nějaký nábojky, co? To je takový divný díl, no. Hodně divný díl. Tady jsem docela často vidět, co? Počkej, já si vezmu nůž. Zkusíme udělat tamhle bordel. Teď se tam otočí. Tenhle kouká moc blbě, hele. Musíme ho vyřídit. Kouká úplně kaminama, ale dobře. Tak. Sem se nedostanu, ale tady by to šlo projít. Tady pa máme to listnickýho. Tady to bylo za těma dveřma, ne? Prekamovali jsme to. Ну кто ж знал, что у них там пулеметы? Ну а что
делать-то теперь? Сука. А что тут? Ждать? Нам-то они пока не полезут. А скоро у них дела найдутся посерьезнее. Там все počkat, až se tady dokecá, je? Pak, jestli se někdo z nich hejbne, nebo co se bude dít, nevím. Točno! Jo, už se hejbe, konečně, paráda. Dokecali. Ten se taky může už otočit, chlapec, co? Jo, paráda. Ten tam kouká nahoru. To musíme sundat tady toho jako první, ale toho nahoře hnedka. Hej! Tebe musíme, plukovníku, tak. Kam zmizel tamten? Já mám dobrý nápad, co? Ha, jo, proč jsem si to neudělal dřív? No i když sakra, to svítí hodně hnusně. Tak to asi byl blbej nápad. No nic, no. Já by mě by jenom zajímalo, kam zmizel tamten. Sakra. Já nešel jsem. O. Už se dojde rozpadá. Zkusíme tam hodit ten už. Ono to stejně neodláká, chlapce. Nejsem vidět vůbec, nejsem vidět, ne. Dá se to tady nějak obejít, nedá, ale jsou tu náboje, aspoň něco teda. Jsem musela do držky hned. Takový rychlý přepad, jo, ale dobře. Kam jdeš? Nesmíš dělat to dobře, ale kámo, neskoušej to vůbec. Ty kráso, to je akorát, ale. Tady ty dveře. Chodí tam. Jdem teda tam. Trivoga! Vesnický. Artyom, nedělej se, a to glotku jej přerežu. Zahání, značím, přišel. Začem? Začem ty to sdělal? Скорей! Так, посмотри. Надо успеть! До кольцевой! Там Ганза! И наши! Черт! Сейчас только задохнет! Не хватало! После такого... Так, то я годня займаю. Но... Детали головоломки сходятся, выстраиваясь в картину. Эпидемия. Кусок складочки, ну. Начинай запарать до себе. Последний образок я грозовый, напросто невероятный. Заразили Октябрьскую. Мирную станцию, жители которой ни о чем не подозревали, неизвестным, страшным вирусом. А потом... Их ликвидаторы вошли туда под предлогом спасения. Это упоминал ясный. Люди, которым дал Лесницкий некий вир с D6, это упоминал ясный. Это упоминал одно, какой вир, а просто некий экстра небезопасный, ну. Занимавый. И Аня могли заразиться. Нас спасли, но мы не знаем, выживем мы или нет. Так. Занимавый, але занимавый. Но нет, то не вади. Přežili jsme zase další misi, která byla docela poměrně pěkně hnusná, jo, aspoň teda pro mě. Fakt už nechci zažívat takovýhle hnusný mise, ale ještě jich je před náma hodně. A asi tak, no. Děkuju vám za to, že jste se teda podívali na tohleto video, pokud se vám líbilo, tak určitě můžete dát like. Pokud ještě nemáte odběr na mém kanále a chcete mě sledovat, tak máte možnost. A... My se uvidíme teda u dalšího dílu ze hry Metro Last Light Redux. Mějte se hezky a zatím ahoj.